Ahoj, Borčíko a Borčice, já vás tady vítám u dnešního vysílání s druhým dílem hry Polda 7, opětovně tady CZ Vektor, a je tady i spolukomentátorka Vaneska. Ahoj. No a my se... A tatínku, ty jsi ještě zapomněl na diváky. Příšerky. Jo, my tady máme ještě diváky, příšerky, co má tady Vaneska. Nicméně, kde jsme skončili naposled? Naposled jsme skončili... Nevím. V obleček. Nemůžeme si hrát, jo, okej. Okay. Když se ženská, zvlášť modelka, přehrabuje v šatech, není záhodno jí rušit. To je základní pravidlo. Jo, já to jenom tady takhle. Interhotel Macocha, dějiště celebrity konu. Takhle trošku stáhnu. A. Tak. Nebudu ho rušit, vypadá pěkně. Radši nechám v klidu zvracet. Já jsem to teda chtěl jako oblíknout. Ale už zvrací týden. Ale proč to nemůžu na sebe oblíknout? To... Ukázat produkčnímu šaty. Tak bude... mám ten teplonovej model. Jaký jsem? Skvělý. Vy jste ty šaty z teplonu opravdu získal? Tak mi jenom ukažte, kde si mám ten hacafrak navlíknout a jdeme na to. Hacafrak? No jako ten oblek. No tak on to úplně tak oblek není. Nejvíc se bojím, kam zastrčíš... No, to je jedno. Nezdržuj se, převlékni se a hajdi na pódium. No, já si tady jenom ještě něco... ...stáhnu. Nejnovější model Versáčko, nazvaný Teplonový pád. Předvádí supermodel Polda Pankrác. Prosím, potlesk. Ježišmarja. V této mezihře je potřeba mačat tlačítka na klávesnici do rytmu. Ze spodního okraje obrazovky vyjíždí šipky, které ukazují do různých směrů. Je potřeba vždy stisknout příslušnou šipku na klávesnici a v momentě, kdy se přiblíží k hornímu okraji a začne blikat zeleně, je potřeba to vydržet jednu minutu. Pokud uděláš určité množství chyb, pankrát upadne a mezihra končí. Chceš to zkusit? Já radši. I, dobře. Aha, chyba je to. Aha. Já si myslím, že to musíš mačkat, když je to zrno tam. Jo, až když je to teprv... Oni to takhle udělali lehčí. Jo, no. Právě, že jsem to nechtěla na to zkoušet. Já jsem máčkal dvakrát jedno tlačítko nechtíc. Dámy a pánové, ukončí přehlídku a velice se vám omlouvám. Ne, on spadl. Aha, tak to jsme to ještě jednou. Nahoru. To jsem si někdy udělal. Jo, to já nechci přeskakovat. A já jsem se nedíval, ty jsi to viděla, jak spadnu? Nebo jsi se koukal na ty šipky? Já jsem se tady nedíval doleva, takže jsem neviděl, jak jsem spadnul. Já to viděl jako, že... Když se třeba díváš na monitor a třeba vidíš počítač. Tak pojď. Tak se ještě nechvíli. Jo. Tak jsme měli...
vteřiny do konce. Dámy a pánové, naše hlavní hvězda, Polda Pankrác. Děkujeme za úžasné předvedení Teplonového Páva. A to je z dnešní přehrádky vše. Moc děkujeme za účast a budeme se těšit někdy příště. No výborně, pane Pankráci, jste si vedl skvěle. Moc děkuji za záchranu naší přehlídky. Rádo se stalo. Paní Donutela je nadšená. Hledá exotické tváře a vy jste skutečný exot. Běžte do její kanceláře, ráda by s vámi probrala detaily smlouvy. Super, díky moc. Dobrý den, paní Versáčko mě očekává. Pan Pankrác? Ano. Posaďte se, prosím. Budete muset počkat. Paní Donatella tam má návštěvu. Dobře, díky. Sakra, to vypadá na moc důležitou schůzku. Zřejmě ta, o který měla záznamy Monika v tom křoví. Donatella s Krejzarem. Po čem si asi tak ti dva povídají? Jestli to chtěli vědět u fóni, tak nesmím zůstat pozadu. Nemůžu tady jen tak okounět, zatímco za dveřma na mě čeká špionážní poklad. Dokud tu ale bude stát ten moula, tak nemám šanci. Papírový kapesníky. Padá to spíš jako toaleťa, ale dobře. Takže, projímadlo. Jsme něco najít a do toho dát projímadlo s tím. Jasně, no. Tahle ta svíčka, to je sen každý jeptišky. Květiny vypadají nějak zvadle. Nemůžu? To musí být do jídla. Já vím, ale my nemáme papání. Právě proto. Tampony. Fuj, vatový tampony s octem, aby modelky moc nepřibíraly. Mohli bychom ty šetně. On. Třeba to nejsou. No, nejsou tam, máš pravdu. Stojan na šaty. Tady toho visí tolik, že bych oblík celý Lupany. Že? Tenhle puget jsem dostal od produkčního za přehlídku. Sice měli patřit Naomi, ale teď jsou moje, hehe. Dobře. Zrcadlo. Parádní sada šminek. Co by za to dal můj kamarád Inčučuna? Dobře, šminky. Tady nic. Tady na šaty. Nemůžu. Takže tady asi nic. Molo. Tampony. To je špionský holu. Možná něco s tím holubem. Teď od něj nic nepo... To je šp... Můžem být? Aha, nemůžem. Ne. Ne, počkat. Nemůžu? Ale. Ovládání levý bedny. Dost jim to bručí teda. Ovládání pravý bedny. Dost jim to bručí teda. Ovládání pravýho reflektoru. Ovládání pravých konfet. Aha, dobře.
Aha, tak to zkusíme levá. Teď zkusíme reflektor. Tak pojď ke Strejdovi. Můžeme pátrat spolu. Špionážní holub. Běžte, prosím. Já bych... Nerozuměl jste? Pardon. Takže... Běžte, prosím. Já bych... Nerozuměl jste? Pardon. Co ráč, takže... Zkusím si promluvit. To musí být moc odpovědný a nedoceněný, jak tu pořád stojíte. Nechcete si na chvilku skočit pro něco dobrýho? Oplátku, limonádu, pivčo... Klidně vám to tu pohlídám. Ne, díky, ale jste moc milý. No, jenže. Papírový kapesníky. Ne. Klacík, provázek. Sklenička na víno. Krásný empírový zrcadlo. Krásný. Ale tak. Molo, kapitánskej. No, to jde, ale já musím pro nějak zabavit toho. Musíš objevovat mě. Já vím, no, ale... Můžu vás na chvíli vyrušit? No, jo. Přejete si? Vy to tady máte všechno pod palcem. Přijde mi, že ten bodyguard u kanceláře paní Versáčko nedodržuje bezpečnost práce. Co prosím? Zdravotní přestávka. Celou dobu tam stojí a ještě nezašel na čerstvý vzduch. Měl by se jít proskočit do parku, trochu se provětrat. Já vám nevím, tohle jsme nikdy neřešili, ale i kdyby, tak park je poslední místo, kde George uvidí. No, on má silnou alergii na pil. Park, květinová výzdoba, všechno ho sejme. Opravdu? A jak moc? Totálně. Je to bývalý voják, vyznamenaný veterán z misí, jako jsou Pouštní bouře, Pouštní svoboda a Pouštní kamarádi. Kariéru mu zničila poslední. Pampeliška Strike. No, o tý jsem neslyšel. Co se tam stalo? Skupina výsadkářů se skočila do rozkvetlé zahrady jednoho diktátora a plánovala provést přepad. Bohužel George propšiknul jejich pozici nepříteli. A jak se mu povedlo přežít? Všichni přežili. George je borec. V minometné palbě se proplížil kilometrem Pampelišek do bezpečí. Na jeden nádech. Rozumíte? Do vrtulníku lezl po laně a v bezvědomí. Tak to je hustý. Válečnej hrdina si zaslouží odměnu. Takže, já bych vyměnil... Co to děláte? Běžte s tou kytkou pryč. Chtěl jsem, abyste to tu měl hezký. To je od vás milé, ale na květiny jsem alergický. Už je sem prosím nedávejte. Aha, tak jak ho zabavím. Ty brďo, no. Sakra, jak se ho jen zbavit?
Sakra! Musíme to odsaď. No, nejde. Ale vyfotit... Aha. Mohl bych se vyfotit s opravdovým hrdinou? Ale jistě, když vám to udělá radost. Tak, kytka je přidaná, uvidíme, co to udělá. Co pak se vám stalo? Herdek, to je hrozný. Asi nějaký pil zvenku. Jsme chytří, že? Úplně. Mám tady možná lék na tu vaši alergii. Pak už ani neprsknete nosem. Ne, díky. Ale na to nic nefunguje. Musím to jen vydržet. Tahle ta svíčka. No, vzít si ho můžu, ale ve stoje bych to radši neriskoval. Aha. No. No počkat, ale... Vypít. A proč bych ho pil já? Jo, bych si dal celý toaleťák. Jestli na ty kapesníky sáhnete a nemáte vážný důvod, tak vám přerazím pracky. Žádnou rýmu nemáte, tak neplejtvejte. Dobře, takže si sednem. Obytujeme se pro společnost a vypijeme projmadlo. Takže George říkal nesahat bez vážného důvodu. Alergii nemám, ale vážný důvod bych si s tímhle zařídit dovedl. Jsem srdcař, do téhle práce jdu do roztrhání těla. Nebo zadku spíš. Fuj. No to je síla teda. Co to bylo? To vy? Člověče, já tady mám za to zodpovědnost. Šéfe, já jaksi... Asi budu potřebovat taky jeden kapesníček. Jestli mi to tady znečistíte! Já bych nerad, ale jaksi hnědý expres se blíží na konec tunelu a houká, abych tak řekl... Rychle! Vezměte si to a mazejte ven! Hlavně mi tu trochu nechte! Pardon, nestíhačka. Kdyby mě paní Donatella scháněla, tak jsem šel hnojit, jo? Ježíš. Zima proto zásadně distance od fekálního humoru, proto necháváme události, které právě probíhají v prostoru níže, zcela na hráčové fantazii. Teď si můžeme představit, co se tam dělo. Tak to teda bylo za vteřinu 12, ale řeknu vám, je to úleva. No nic, zpátky do fachy. Dvě hoďky na základě. Hele! Georgeovi došly kapesníky a vypadá to, že si místo nich našel oponu. Mise splněna. Než to holuba použiju, musím ho nějak zaktivovat, abych měl šanci slyšet, co si tam povídaj. Ty brďo, no. Pamatuješ si to číslo? Plus... ...408. No. Tak tohle zavání prokrastinací. Rychle pryč. Na Meganet bude dost času jindy. Moje číslo... Plus 420, 586. Pamatuj si to, jo? Já si to nevím. Ne, nepíš, jenom si, pamatuj si tohle, já si pamatuju tohle, jo? Cože? Pamatuj si 586 a já 235.
No jasně, teď budu moc poslouchat ze svého telefonu, co se tam děje a jestli tam holub nedělá nějaký ptákoviny. Tak kamaráde, skrč nohy a vydechni, půjdeš na průzkum. No tam hodí celý holub. Že se to vzal ten holub? Bača, ať mi neposere převlek. Kon začíná za pár dní a ty neumíš ani zavřít okno. Vypadni, ať už tě nevidím. Ale já... Táhni si k ničemu, nevolej mi, sama tě zavolám. Vyskoč oknem, ať tě nikdo nevidí. Tak pojďte dál, pane Pankráci. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se, prosím. Děkuji. Promiňte, že jsem vás nechala čekat dlouho a zbytečně jsem obklopena kretény. Mohu vám nějak pomoct? To nebude třeba, vystačím si sama. Tak, pane Pankráci, tu přehlídku jste zvládl znamenitě. Módní časopisy šílí. Jen si poslechněte, Donatella uspořádala přehlídku roku. Supermodel Pankrác se ani v chladu nemá za co stydět. 30 cm důrazných argumentů. Kam se hrabe zabadaj? Tu smlouvu si zasloužíte. Víte, já děkuju. Já bych si to vzal a ukázal Slepičkovi, že jsem jako úředně uznaný krasavec. Teda až pak. Já jsem rád, že jsem se k vám konečně dostal. Prosím? Já vám vůbec nerozumím. Znáte Moniku Black? Bohužel ano. Nevím proč, ale nenávidí mě. Neustále mi vyhrožuje a pomlouvá mě. Ale co? Pes, který štěká, nekouše. Já se obávám, že Monika chce přejít od štěkání ke kousání. Podívejte se tady na ten papírek. Nerad to říkám, ale mám důkazy, že to je mimozemská agentka a plánuje atentát. Máte pravdu. Můj život je v ohrožení. Co si počnu? Pane Pankráci, neujal byste se toho. Najděte tu ženskou a zneškodněte ji. Nebo alespoň vypátrejte, co má za lubem. To přece není normální. To by šlo, pan Jumbo mi vlastně další klienty vzít nezakázal. Tak to sfouknu za dva honoráře. Znáte pana Jumba? Toho gentlemana neznám. Měla bych? Ne, já se jen ptám. A když jsme u těch otázek, víte, co je tenhle kousek látky? Ukažte. Ale vždyť vy ho znáte taky. No ano, celou přehlídku jste ho měl na sobě. To je přeci teplon. Odkud to máte? Ze stadionu. Ale moment, tam přeci byla i Monika. Už zase Monika. Ta ženská má soudně zakázané přiblížení k naší firmě. Vlezla nám sem oknem a našli jsme ji slídit u mé kanceláře. Ta mrcha. Ono se jí podařilo něco ukrást. A nejspíš se jí kousek ztratil na hřišti. Už se to začíná pěkně spojovat. Co dělala na hřišti? O čem to mluvíte? Vy jste neslyšela o tom mimozemském stroji na stadionu ve Wembley? Jak jim zmizely šaty? To mě pobavilo, pěkná blbost. I když náš teplon vydrží všechno, kosmonauti budou v bezpečí. Kosmonauti? Ano, získali jsme zakázku od NASA. Bude se z něj šít spodní prádlo pro kosmonauty. Ale hlavně, všechno, co vyděláme, chceme dát na podporu světového míru. Spodky pro kosmonauty? No to je úplně jasný. Monika je ufonka, teď se to zase teda potvrdilo. Proto tu látku šlohla. Chce oblíknout svoje soukmenovce, aby jim při tom vesmírném lítání nebyla zima. Ale patent máte vy, proto vás chce zlikvidovat. Pane Pankráci, vaše dedukce jsou ohromující? No já jsem muž mnoha talentů. Nebojte se, paní Donatello, já ji vytahám za tykadla tak, že vyklopí všechno a vám dá pokoj. Dobře, Pankráci. Moc děkuji, dejte vědět, až něco zjistíte.
Tak jo, zatím nashledanou. Nashledanou. Jumbo mi volá. Ano, prosím. Pane Pankráci, jak pokračujete? Málem se předbíhám, jak mi to jde rychle. Teď jsem u paní Donatelli Versáčko. Donatelli? Znáte ji? Neznám. Vidíte? Ona vás taky nezná. No, to je jedno. Monika čmuchala okolo její firmy a mně se zdá, že znám její motiv. Chce se zbavit Donatelli a šlohnout jí teplon. To je látka, ze který se budou dělat vesmírný spotky. Chce do toho oblíknout kámoše ufóny. Neuvěřitelný plán. Pankráci, víte, co to znamená? Vy jste jedinou nadějí lidstva. Jakmile si zelení mužíšci obléknou spotky, budete mezi nimi a planetou Zemí jen vy. Musíme Moniku zneškodnit. Tak já zavolám do NASA. Pankráci, ufoni mají své špehy všude. Jakmile to přenecháme úřadům, Monika se o tom dozví a uprchne. Kdepak, je to jen na vás. Musím jí zaskočit. Posledně mě zaskočila ona a přišel jsem o spotky s Krtkem. Zaskočila? Jo, polila mě nějakým sajrajtem a mně zmizely šaty. Safra, možná to použila i na stadioně. Proto ti fanoušci Aštara i správce byli nahatí. Hodně jste mě překvapil, pane Pankráci. Opravdu, pověsti o vás v nejmenším nelhali. Teď překvapím já vás. Moji muži získali digitální klíč od bytu Moniky a na dálku odemkli Moničin byt. Navíc víme, že Monika teď není doma. Musíte tam i hned jít a prozkoumat ho. Potřebujeme profíka. Naše země na vás spoléhá, hrdino. Ano, udělám to. Naše země potřebuje hrdiny. Dostanu se přímo do doupěte té agentky a kdo ví, co tam na mě čeká. Ale jestli to někdo zvládne, tak jedině já. Dobře, hodně štěstí. Zatím nashledanou. Tak jsem tady. Musím se rychle dostat k Monice do bytu. Ale, kočka. Takhle, já si moje dedukce, začínám si myslet, že ta Monika nebude špatná a že špatný bude Jumbo, náš chlebodárce. A hele, v tom křoví šmejdí nějaký kocour. A hele. Kocour. A hele, to tu asi zbylo po tom malířovi. Mrknu se. Už to má nějaký to? Nic zajímavého, jen nepoužitelný papíry, tak ty aspoň nějaký... tu krabici si nechám. Ne, jako asi jak kdyby pršilo, víš, že ta malba už taková nějaká. Dobrý den, tak jak se máte? To jste vy? A teď už dobře. Představte si, domluvili jsme se s babou na večeři. Většina normálních ženských by se sebou něco udělala, jak se říká. Ale co se sebou provedla za pár hodin tahle, to je neskutečný. Ta transformace je smrtící, strašně stloustlá. A to už jsem ji chtěl požádat o ruku. Jen tak jsem to nestihnul, naštěstí. A Moniku jste neviděl? Neviděl. Teď jsem si ji nevšímal. Ale asi zase začnu. Díky za připomenutí. Není za co. A ještě tam je ten... Tady ten kuk. Znova to zkoušet nebudu. Aha, dobře. Dobře. Ten strom, auto, popelnice, garáže. To je další kočka. Dobrý den. Vy se ke mně vůbec nepřibližujte. Kdo ví, jestli v tom taky nejedete? Já, ale co se stalo? Šel se mnou na večeři, pak začalo pršet, zvala jsem ho z okna dál a on... Selhal. Asi mě selže ruka, až vám jednu švihnu. Najednou začal, že po dešti už jsem zase přibrala, či co. Furt mlel o dešti, asi nějaký meteofil. Obávám se, že ano, jenže malíř už je v čudu, takže mám smůlu. To máte. Pendrek jste zařídil, moje srdce zlomil, takže od této chvíle mě neotravujte, nelezte sem, nechci se s vámi bavit. Zranili nás, myci, že? Ošklivě nás zranili. Teď už mám jenom tebe.
A vy se koukejte pakovat. Tak to nás určitě nepustí dovnitř. Ne, a musíš dát to kutilátko malinký. No, já si myslím. Člověče, běžte od těch dveří. Tady nemáte co pohledávat. No jo, teď už jdu. Ale někdy to musíš... prohrabat? Rybí kostra z kousky masa. No, ale... Máte krásnou kočičku, paní domácí. Vidíte, je to moje chlouba. A nechte moji micinku radši na pokoji a klidte se. Jen se nebojte, ta bába je na tu kočku vysloveně vysazená. Chtělo by to nějak tu kočku zaměstnat nebo jí hodit něco k jídlu, třeba to bábu odláká. No. Ale co? Kde já nějaký to jídlo pro kočku viděl? No, já vím, tady. Rybí kostra z kousky masa. No jasně, něco pro micinku, to teda beru. No, tak jo, jdem na to. No, to zavání průšvihem. Náhodou se trefím do té kočky, kostra se do ní zabodne a bába bude mít infarkt. To si na svědomí nevemu. Tak to hodíme do záhonu. Snad budu dost rychlej. Pojď. Tak ne. Kocour je rychlejší. Takže. Aha. Já bych udělal... Jen počkej, kde nepomůže rychlost, pomůže chytrost. Připravím na tebe past, kocoure. Taky bych to udělal stejně, no. Tak, teď tam musíme dát klacík. Trochu to podepřu. Tak. Tam bych dal... provázek ještě? No jasně, provázek přivážu ke klacíku. Klasická základní chytací metoda. Tak pojď, teď tě dostanu. A jde se na to. No. A mám v kopci. Mám ho! A teď se docela divím, protože kocor většinou... nebo škrabe, že jo, tak je tím může, a má rád kudičky, cokoliv kulatýho, že jo. Tak se divím, že ho teďka nebo škrábe mu kulky. Chtělo by to nějak tu koč... ale co? Na jídlo prdím. Ten kocour je dost těžký. To přes ten záhon nepřehodím. Ježiš. Květinovej záhon. Tady se někdo stará. Je těžký, tak ale jak ho... Garáže. Kdybych tu měl svý létající auta těsně před vyhynutím. Tak počkat. Nechám ho bejt. No počkat. Znova to... No. Tak ho dám do záhonu jenom. Jo. Nemůžu do záhonu. Ten kocour je dost těžký. Ne. Ty brďo. Tak kam ho? Ty brďo, no. Jde pak, tak. Zkusíme to takhle. Nejde. Hlavička.
strom, do kterého nějaký vandal vyril nápis. Teče z něj smůla. Koukneme se, co tady máme. Bordel. Ještě. Cívku už ne... Fuj. Tohle to vypadá na nes... Rozbitý zrcátko. To přináší neštěstí. Ne, to nechám ležet. Aha. Proč nic? Nějakej bord... Zlomený koště. Na něm... Čardejnice, no, ty byly včera. Fuj, plesnivý syrečky, no to... Spále... Dobře, tak tady nic, popelnici. Tak ale co udělat s tím záhonem? Krásná kašna. Když to je ještě něco novýho. Ne. Nechám ho bejt. Znova to zkou... Ty bardio, tak jako... Garáž. Třeba něco... No? Lavičko? Ne. Lavička. Ty bardio. A co kdyby ho... Ne. Ty brďo, jsem tak trošku... Tak tohle zavání... No. Co hrát kočku do popelnice? Ne. Ale já nevím, jak ho odlehčí. Já bych měl zhubnout. Počkej. Napnul jsem trenky. Tak, Mici, dávej pozor, posílám ti tam Amanta. Micinko, co to tam vyvádíš? A cesta je volná. Z hůru do bytu k Monice. A jde se slidit. Tak jsme tu. Nefalšovaný mimozemský doupě. Každý padouch si schovává trofeje a tahle mimozemská potvora 6, 7, nebude 8. Výjimkou. Pomozuj si to. Vy náhodou. Takže, raz, dva, tři. Raz, dva, tři. No, šest. Šatník plnej nepotřebných hadrů. Mrknu se pořádně, tak jsem nenašel ani nahatýho chlapa, ani kompromitující materiály. Kam to jenom mohla dát? Ufonka jedna fikaná. Je to taky vypadá jako jednička? Nástěnka s nějakýma detektivníma zápiskama. Moment! Za nástěnkou je mezera. Zamířím do ní svůj orlý zrak a vidím plnou zeď. Ale moment, tady je nějaký papír. Byla skvělá, brouku. Příště si to zopakujem. Pilot Jerry. Na toho si posvítím. Možná jí učil pilotovat létající talíř. Ale to je všechno. Nic dalšího se tady neschovává. No? Co třeba gauč?
V něm se toho dá ukrejt dost. Sponka, použitá žvejkačka, obal od čokolády, no nic zajímavého. Kde to jenom může být? Hora špinavých talířů. Ta ufonka si s hygienou hlavu moc neláme. No, takže. Krásný výhled na homelessáka pod stromem. Prázdná sklenička, no to je ale darebáctví. Ani trošku mi tam nezbylo. By zase chlastal. Skříňka značky Trotl a syn. Tak to mi nic neříká. A na úkryt to taky nevypadá. Modrá knížka. To byl můj sen od dětství, ale nakonec jsem na vojnu stejně musel. Opět útočíš na nízký půdy a chceš rozptýlit moji pozornost a opět se ti to nepovede. Skřínka se šuplíky. Na ní už konečně chápu úsloví praskat ve švech. Ale ať koukám, jak koukám, nic tady nevidím. Aha, důmyslná past. Ví, že slídím kolem. Ani se jich nedotknu. Bude pod nima granát. Jsem o krok před tebou. Váza s kytkama je nejčastější úkryt. To je až primitivní. Mám tě, potvoro. Podívám se a... Sakra, jak to, že tam nic není? Musela projít nějakým výcvikem práce v utajení, jinak to není možný. To není možný. Někde to přeci schovávat musí. Co mi jenom mohlo uniknout? Tak ještě by tady mohlo být. Šatník. Nástěnka. Tady taky nic. Okno. Závěs. A? Tak, koberec? Já už nevím. Někde tady přece musí něco být. Ale moment. Tady je nějaký opotřebovaný koberec. A pod ním něco je. Zatáhnu. Ten koberec je jako přikovaný. Sakra, co je s tím závěsem? Někdo tam je. Teď je to člověk. Už vás mám, Moniko. Agenty jste možná odlákala, ale mě neoblafnete. Vylezte ven! Co to bylo? Pěkná. To je neskutečně prohnaná ženská. Příště si beru helmu. Ta potvora mě připoutala k radiátoru a teď tady tluče špačky. Toho musím využít. Osvobodím se a pak uvidí. Pro boha, co to tady tiká? Snad to není nějaká bomba. Klid, Pankráci, klid, je to támhle ten budík. A sakra, zbývá 40 sekund do zazvonění. Musím to rychle nějak zastavit, jinak se Monika vzbudí. Ahoj, cigánku, děkuju za sledovačku. Ramínko. Už jsi bavendo? Dobrý, mám ho. Nejdřív bych se měl nějak odvázat od toho topení. Nemá nějaký speciální... Vyskočit bych mohl, ale pak bych visel za ruku z okna a... No to... No, ale ne...
Na mě, syn! Jsem mistr útěků. Ne, nadarmo mi na policejní škole přezdívali Hrabě Pankrác Kristo. No, možná jenom Hrábě, podle úsměvu. A Krista jsem si doplnil, ale to sem nebudeme tahat. Ten budík to byl kravál, jako když se válcuje plech. Naštěstí se neprobrala. Zvláštní. Ta je snad hluchá. A nebo tuhá. Lahvička s čímsi. Může to být past. Určitě nebudu očuchávat nějaký mimozemský lek tvary. Já si probudíme, no? Budu jí muset prohledat. Ale v cestě mi brání kupa špinavých talířů. Jestli je rozbiju, tak se probere i neboštík. Musím je někam přendat. Tak je sebereme a přendáme. Herdek, já jsem nervózní a klepu se jak drahej pes. Buď v klidu, buď v klidu. No, nejsem v klidu. Musím se Zenově vyklidnit, jinak se k Monice nedostanu. Můj guru, poručík Pišvejc, je daleko, budu muset sehnat někoho jinýho. Dobře, tak zkusíme zavolat někomu. No, já jsem chtěl zavolat. Tak tohle zavání prokrastinací. Rychle pryč. Na Megan... No, ale já chci jako zavolat. Nemůžu volat, jo? OK. Lahvička s či... Okno, nic. Prázdná sklenička. Skříňka z... Opět útočíš na... Ne. Já vás zdravím. Potřeboval bych od vás slyšet nějaký Zenový moudro. Za prvý vypadáte tak v pohodě a za druhý tu stejně nikdo jiný není. Zenové moudro bys rád. Máš ho mít? Táhni vřiť, ty černý mraku, a přestaň mi začlánět. Jo, hele, aha, rozumím. Něco, co bych nezvládal, teda kecám. Vůbec nerozumím. Pankráci, máš štěstí, to je Zenovej mistr nad mistry. Jen tě zkouší, aby zjistil, zda si hoden, musím vymyslet nějaký Zenový dotaz. Určitě poprosím o radu, jakmile budu vědět. Mistře, můžu ještě? Tak co pak? Co zase chceš? Češní, likvišní. Dělejte kraviny, dělejte léčivé byliny. Co je víc? Tři kokosové nebo jeden vrabec? Tři kokosové nebo jeden vrabec. Jak zní tlesknutí jedné ruky? Tohle. Jak zní tlesknutí jedné ruky? Cože? Jsi šáhlej? Nahni se ke mně. Takhle. Všechno jasný. Děkuju, mistře, jste velký odborník. Jsem úplně Zenově vyklidněn. No, tak se dělá. Dokud tak, facka od vejpitky mě dokonale uklidnila. Už to dám. Neskutí jedný ruky. Tak a je to. Vyklidněný guru Pankrác zase zabodoval. Cesta je volná. Haha, jste si mysleli, co? Tak ji prohledáme. Jde. To je blbec. Ještě, že mi není vidět do tváře, jak se červenám. No co, úkol splněn, ne?
a Ufonka stále hibernuje. Měla u sebe jen nějakou sošku. Bůh ví, proč to sebou tahá. To třeba není jako šestce a má tři. Já si myslím, že ta soška patří semka. Jasně. Koštu. No jasně, hrací skříňka. Haha, milá Moniko, mě neoblafneš. Značka Trotl a syn, to jsou přeci nenápadný trezory pro celebrity. Teda to jsem zvědavej, co tam najdu. Uloví. Teda tady toho je. Vysokoškolský diplom Monika Black. Absolvování Hvězdné akademie s vyznamenáním. He, rektor Dort Vedro. Sakra, to je ten darebák, co vyhrožuje celému lidstvu. Řád agenta čekatele druhého stupně. Pochvala za vynikající práci při likvidaci planety Luxus Moribundus. Tak tuhle planetu jsem neznal. Žádná škoda jí není. Má se jmenovat nějak pořádně. A tady rozkaz k akci. Kadetko Moniko, rozkazuju vám. Za prvé přiletět na zem, za druhé zmapovat situaci. Za třetí proveďte akci X ve firmě Versáčko. A mám to. Pověstná akce X. Takže rozkaz k atentátu na paní Donatelu a ukradení vzorku tajný textilie je potvrzený. Pankráci, vypadá to, že jsi přišel za 3:08. Teda ne, za 5:12. Zase si zachránil svět. Zavolám sem zásahovku. A rychle pryč, kdo ví, čeho je ta vesmírná příšera schopná. Já si myslím, že to na ní navlekli, ale... Zavolám Jumbovi. Zdravím vás, Pankráci. Tak co je nového? Tak pane Jumbo, máme to. Ta ženská, nebo co to vlastně je, je mimozemský asasín. A taky neskutečně proradná mrcha málem mě dostala. Používá sofistikovaný zbraně mimozemského původu, ale na mě si nepřijde. Díky svým schopnostem jsem jí proklouzl přímo pod nosem, zatímco hibernovala. Mám všechny důkazy, je to jasný. Pankráci, tedy pane detektive, jste borec. Našel jste nějakou zmínku o tom kosmickém stroji? Bohužel nic, ale když mi zneviditelnila šaty, tak mají určitě technologie na skrytí celého letounu. To nevadí, misi jste splnil. Mám jednoho známého a ten ze slečny Moniky dostane všechny potřebné informace. Teď se stáhněte, na místo jede Delta Force. Cože? Američani? Tady? Kdo jiný? Máme tak záruku, že problém vyřeší se nejvyšší rozhodností, abych nezapomněl. Vím, že jste na to zvyklí, ale jste hrdina pro celý svět. A svět je potřeba informovat. Mám pro vás ještě jeden poslední úkol ve Washingtonu a pak mi pošlete fakturu. Drazí Američané a vy ostatní, během toho, co celý svět s napětím sledoval vývoj situace kolem havárie mimozemského letounu, naše administrativa nezahálela a v rekordním čase se nám podařilo odhalit a zajistit nepřátelskou mimozemskou agentku. Díky mně si může celý svět oddechnout. Teď mi dovolte, abych představil našeho hrdinu, elitního detektiva Pankráce. Poskytne vám případu bližší informace. Zdraví hlupany a všechny ostatní. Pátrání po důkazech bylo velice komplikované a tam, kde ostatní selhali, já postupoval dále. Sbíral jsem střípky informací a nakonec jsem neskončil s holým zadkem.
No, možná dvakrát, ale zkrátka s nasazením vlastní kůže jsem odhalil důkazy, které usvědčují Moniku Black, rádoby módní blogerku z přípravy mimozemské invaze. Jsme si absolutně jistí, že Monika Black je mimozemská agentka a plánovala zde rozsáhlou sabotážní akci a technologickou špionáž. Její plány jsem včas odhalil, zachránil paní Donatelu a ufony klepnul přes tykadla. To mají za to, že jsem si kvůli nim rozlil pivo. To je asi tak všechno. Naschledanou. No, já si myslím, že to měla pracky vláda a akorát to potřebuje na někoho hodit. Takhle to vidím já. A je tu zase sobota. Víkendová pohodička. Opakuji Honzu Rambouska, to já rád. Snad to dneska dokoukám. Sakra, zase reklama. Tak co to bude tentokrát? Co to je? A... Co to mělo jako být za pošahanou reklamu? To byla nějaká skrytá kamera nebo co? To je nějaká kampaň. No nic, zpátky Rambousek. Ježíš, co je zase? Vážení diváci, přerušujeme původně plánovaný program a představíme vám největšího tulpase v celé galaxii. A bude to opravdová prda. Tak to se fakt těším. Kdo to může být? Je to... Polda Pankrác. Cože? To si snad někdo dělá srandu. Tento nekorunovaný král všech hňupů odhalil neexistující mimozemské spiknutí a neskutečně naletěl pořadatelům Celebrityconu a omylem zmátl celý svět. Ve spojení jsme s panem Krejzarem, který stojí za celou akcí a je pořadatelem Celebrityconu. Dobrý večer. Zdravíčko, Jardo. Pochopil jsem správně, že celá akce byl dokonale promyšlený marketing a snaha upoutat lidi na show. Chceš cash? Je to tak, cíl byl splněn. Naše servery právě kolabují pod náporem diváků. Součástí zahajovacího ceremoniálu na letošním Celebrityconu bude show Chceš cash. V rámci této show schodíme z našeho PR letounu, který už určitě znáte, 50 pytlů narvaných dolary. Poletí rovnou do Bolzánovy transportní díry. Každý, kdo se připojí, bude mít šanci získat zásilku, která se neodmítá. Všechny diváky zvu na zahajovací show letošního Celebrityconu a ptám se, chceš cash? Já tedy rozhodně ano. Chcete říct, že pokud budu sledovat show a zapnu B přijímač, tak mi skrze něj dorazí balík peněz? Transportní systém Bolzánovy díry zahltíme miliardami dolarů. Peníze budou létat ze všech aktivních přijímačů, dokud se systém nevyčistí. Nikdo netuší, kdo kolik dostane, ale bude to strašná pecka. Proč jste se rozhodli upozornit na show právě tímto způsobem? Máte strach z nedostatku návštěvníků Celebrityconu? Naopak, Jardo, fanoušků máme dost, ale dnešní doba je podivná. Lidé sledují na Meganetu neskutečné kraviny. Kvalitní zábava mizí a my jsme právě všem ukázali, že nepatříme do starého železa. Sleduje nás celý svět, takže lidi, přestaňte čumět na blbosti a choďte do kina na pořádné filmy. To je slovo do pranice. Děkuji za exkluzivní informace a uznávám, že jste s námi pěkně běhli. Naschledanou. Chcete cash?
A jak se k této obří nachytávce staví samotný prezident Trumpeta, který se stal nechtěným účastníkem akce? I s tím jsme nyní ve spojení. Slyšíme se, pane prezidente? Slyším vás, Jardo. Bohužel, mistr Pankrác nám předložil naprosto důvěryhodné důkazy. Nikdo se nenomákal, že je to takové tróba, a tak jsem do Londýna omylem vyslal Delta Force. To je pochopitelné, pane prezidente. Chybička se občas vloudí. Kdy jste na to přišel? Během standardního výslechu té kočky Black v Area 51 a tady bych chtěl upozornit, že výslech proběhl v přátelské atmosféře. Slečně Black jsme dali pořádně napít, aby tady v pouštním klima měla co pařit. No prostě jsme zjistili, že Monika není žádný emzácký agent, ale obyčejná čorka, která čorla šolnu z novýho matrošu, aby měla o čem psát. Paní do Nutelu nechtěla odkráglovat, prostě jenom slidila kolem fabriky a ufachčila paparazzi fotku paní do Nutely. No prostě nějaký krpy se staly, ale moje vina to není. Make VHS USA great again. Nazle. Děkuji, pane prezidente. Řeknu vám, přátelé, neuvěřitelná marketingová akce. Takových se dnes už moc nevidí. A vy se, milí diváci, pokochejte ještě jednou pohledem na retarda první třídy a vychutnejte si tematicky laděný film Blbec k večeři. Loučí se Jarda Klátil. A mám po náladě. Rambousek zase nebude. Jdu na vzduch. Blbec k večeři. Haló? Jste to vy, detektive? Ano, myslím, že jsem to já. Kdo volá? Měl jste zapnutou televizi? Jo, a jsem zhnusen. Dát blbce k večeři místo Rambouska? Udělali z nás pitomce. Z nás? Kdo volá? Počkejte, zapnu si video. Tady je Monika. Monika Black. Cože, vy? Vy máte tu drzost mi volat? Po tom, co jste mi provedla? Počkejte, ušili to na nás. Jo, teplonovýho páva na mě ušili a porval jsem se s ním jako chlap, tak nesňukejte. Pankráci, oni něco tají. Byla jsem na stopě únosu vědce, který pracoval na zmizíku. Látce, která... Vím, co to dělá. Zažil jsem to na vlastní kůži, netřeba připomínat. Kde jste to vzala? Měla jsem v bytě důkazy, ale všechno je pryč. Ještě včera jsem měla tisíce shlédnutí a dneska je ze mě internetový psanec. Oni něco chystají a spolu to můžeme rozlousknout. Očistíme svoje jména. Potřebuji vaši pomoc. Máte pravdu. Kdo v Pankrácovi seje větry, sklidí bouři. Moje detektivní trencle ví, co říkám. Jestli něco chystaj, tak je dostaneme. Výborně. Kde začneme? U Versáčka? Ne, tam, kde jsme skončili. Na Celebrityconu. Musí tam mít to speciální letadlo. To nás dovede tam, kam potřebujeme. A pak usekneme užovce ocas. Snad zmyjí hlavu, ne? Ne, ocas. Kde má užovka ocas? Za hlavou, celá je ocas, takže jí usekneme ocas. Chcete-li detektivem býti, musíte Filipa míti. Tohle bude teda těžký, ale jdeme na to. Jo, a ještě důležitá věc. Já jsem zvyklý cestovat v hávu ostudy, ale vás nesmí nikdo poznat. Budete cestovat inkojito. Prosím? No dovolte, v žádném případě. Jo, vy myslíte inkognito. Jo, teď říkám inkonintento. No zkrátka na tajňáka. Je to u macochy. Takže napřed po D1... Na těch schodech do Brna mě nikdy neopustí vztek a pak se tam sejdeme. Souhlasím. Tak na viděnou v Interhotelu u macochy. Kdo tam bude druhej, je bačkora.